Dobrý den, pane Mech, máte zpoždění, jste ve kopu. Tak spojujete, co vás trápí. Tady zoom, držce. Ty krávo. Sestřičku, Sestřičku to máme. Mám přivážet? Ty vole, já myslím, že tak si sejte dolů. Počkej. Asi ne, dobrý to bude. To nebude bolet. To víte, že ne. Na ruku to vám dáme. Ty krávo. No tak musíme hygienu do toho. Těma dvě. Si můžeš vypat ty a druhý. Tak dělej, jo. Tak si to rezignaci, ne? Ty to chceš takhle vzít do... Ty jsi to chtěl, ne? To nechci Počkej, já nevím. Víte, co? Ale držu mu na úvod. Ukaž, zahybej si nějaký vidět, že se já nechtěla. No, tak si zahybej. Ale ty vole, vzli. No, dělej. Dělej, dej hlavu na stranu. Otevři hlavu. Ty kávo, čekaj. Hele, Romane, jdu. Ty vole, já si se to věcí. Já se asi přemluvit na vole. Co? Ty vole, dělej, ty vole. Tak to otevři hubu, tam můžu šáhnout, ne? Počkej, už spolu. Opřimuji ozaj. Dělej, vole, tak je první, je. Dělej to, tak proč mi to nedržíš tady trochu takhle? Ty vole, to takhle, ne? Dělej. Takhle. Jsme si udělali šeháček, vole. Ty vole, ukaz. Ty vole. Jej, si vypláchněte. Si to vypláchnout. Máte solinku. Ty vole, to bylo dobrý, pane doktore. Co vám říkali, to bolet nebude? Ty vole, venku.